Tak ahoj, u dalšího videa, zase ze Sri Lanky. Za chvíli bude pršet, tak snad mě to tady nechytne. A všude tady po okolí jsou takovýhle liány v podstatě, které rostou téměř na každém stromě. Myslím, že by tady vůbec nebyl problém sehnat nějaký provázky na upevnění čehokoliv. Možná i stavbu nějaký hamaky improvizovaný. Všude tady jsou, je to úplně skvělý materiál. Já teď zkusím jednu strhnout a pokusím se jí vzít domů. Tak snad mi tady nikdo nevynadá. Tak, tady ten kousek jsem si teď strhnul. Takže ten si vezmu. Tady to zkusím někde zlomit. Páč jsem si samozřejmě chytře zapomněl nůž. Tak. Mám tady takovýhle kus liáničky. Takže to beru do Prahy. Takže to bylo takový malinká ukázka toho, že i takhle u cesty se dají najít prostě takovýhle krásný liány, se kterýma můžete cokoliv udělat.